Zdravím vás tady u dnešního videa. Dneska se chceme tady bavit o tom, proč zdražují vůbec jídlo. Dámy panové, já nepochopím, nepochopím, proč zdražují jídlo, dámy a pánové. Já vůbec jsem nechápal, proč všechno, i to máslo, stojí všechno, je drahý a proč to tak stojí, teho? Nechápu to, nebudu to chápat nikdy, dámy a pánové, protože vzhledem k tomu, když to sečtete, tak kdo to bude za kupovat? Kdo bude kupovat to jídlo? Kdo bude kupovat to máslo? Kdo bude tohleto? Jen ty prachatý lidi? Jen ty prachatý lidi, dámy a pánové, to není možné, protože, dámy a pánové, jak můžete vidět, tak nikdy v životě, drahý máslo nebylo. Teď je drahý máslo, teď když se podíváte, potřebujete máslo normální v obyčejný, nebo v obyčejní, tak to stojí 29 korun. To je samozřejmě úplně v obyčejný, ale to je, myslím, že je jenom margarín. Ale jelikož chcete tu kostku, ta stojí 50 korun jedna ta kostka, tyjo. I možná i 60 někde. Tyjo. To je strašný. Jako. A nebo když jsou ty voleje, volej to samý. Tyjo. 38 korun když je zlevněný, dámy, pane. Když je zlevněný. To je strašný, je to strašný. Nevím, kam to spějem, nevím, kam to budeme pět dál. Vůbec nechápu, proč proč tyhle ty věci se zdražují i to jídlo vůbec celkově. I to maso prostě, jo. Maso stojí dneska daleko, když dřív byly ty hovězí, mohli jste si normálně koupit hovězí, bylo to všechno v podě. Všechno to stálo stejnou, možná, že to bylo levnější. A dneska hovězí je drahý jak mrcha. A za druhý a za třetí dneska to hovězí se člověk bojí, Dát do držky, protože dneska, jak jste viděli ve zprávách, já jsem to teda všechno dočetl. V těch zprávách to tam bylo, že tam prostě jsme se dočetli, nebo prostě jsme poslouchali zprávy, že tam je nějaký no, nakažený maso, prostě hovězí maso, a to není správný, není to správný. Protože my tady podstatně nemáme nic, my tady nepěstujeme nic, nemáme krávuji, nemáme to vůbec, nemáme kravíny a takhle dále. Žádný zemědělství, nic tady není. Je to prostě demokracie ze žrádlem. A to se mi strašně nelíbí. Takže doufejme, že mi dáte odběr nebo like, budu se těšit a zatím ahoj.